to máme tady první den evropské kvalifikace, a to skupina A, která je ta nejzajímavější tím, že právě ty špičkové týmy hrají momentálně tady a hlavně tím, že se zde právě setkají tři české týmy. Tohle je ta největší česká šance se konečně dostat po několika letech na tak velký turnaj, jako je Major. Není to jenom o tom se tam dostat, ale také hlavně o tom mít konečně českou stickerku v CS2. V tomto případě teda Entropix samozřejmě nepočítám. Dokáže se někdo opravdu z této trojice dostat dál? A jaký budou mít začátek po prvním hracím dni? Pojďme se na to všechny podívat. Jo, a jak teda můžete slyšet, tak zvuk teda zrovna není úplně ten nejlepší dneska vedu. Jak se tady chybí dokonce i webka, tak jakoby doufám, že to přežijete, protože jsem v lehce jiných podmínkách než obvykle. Pojďme se podívat ještě předtím na zajímavou možnost, jak získat krásné skiny do CSka. CSGO Luck je jeden z nejrychleji rostoucích CS stránek s velkou spoustou opravdu zábavných herních módů. Přidávají zde neustále nové režimy a odměny, které vám za mě budou jen a více zpříjemňovat hraní. CSGO Luck bere všechny možné platební metody, CS2 skiny nebo krypto. Kromě toho tady jsou i denní kejsky zdarma. Klidně se na to můžete podívat sami. Dole v popisku máte hned první odkaz a vždy použijte kód AVKO, který vám dá 3 uvítací bedny a 100% bonus depozitu. Dej si ale pozor, protože ta stránka je striktně 18+, takže dej na to bacha. No tak jo, dneska nás čeká přesně 16 zápasů, které startovaly už od nechutných 5 ráno. A kdo jiný než Navi proti Matisovi s týmem Fnatic. A co přesně z tohoto zápasu můžu teda tak nějak jako říct? Pravděpodobně tady asi nikdo z vás teda nečekáme to, že by to tady na tomto RMR měli být Navi právě ti, kteří by měli mít právě nějaké té problémy. Zase tady z nějakého důvodu teda pikli proti týmu Navi Inferno, teda vůbec nechápu proč jo klasicky, ale tak pojďme na to. Tak či jinak, pistolky teda se Navi vůbec nevydařily vyhrát a tak jdou v příštím kole hned do Forzu. A Ime tady předvádí nechutné střely, kterými posílá Blamefa do klače 1v2. Na je tedy díky tomu teda vyhrávají sérii kol a ve stavu 4-2 jdou na Bčkový site. A pozorně se teda zapamatujte to, co tady přesně dělá tento hráč JL. JL needs to do is stop that ball from going down in the site. And he does more than that. A beautiful double, make it 3 for JL. JL se tedy dává svůj první ace na tomto RMR-ku, ale pak se ještě později, když tak vrátíme k podobné situaci v dalším zápase. Navi vyhrávají polovinu 7-5 a začaly pistolky, které by právě mohly vrátit Fnatic zpátky do hry. Pokud by je teda ovšem vyhráli. There's two points around that corner. It's Grimms's position at the broken wall. Oh, beautiful. Now with his long play, though, he's walking the bomb site that is still finding impact. No, they have to worry about the pit, but dealing with him, well, proves rather easy. Fnatic vyhrávají naprosto klíčové kolo a dostávají tím tak možnost se vrátit zpět do hry. Co ale tak myslíte, že se asi tak dál stane? Navi opět tady totiž forsují a nebyl by to tým žluto-černých, pokud by se tady opravdu nestalo to, co se tady nakonec stalo. It's time for Navi and Bit. Oh, he's gonna open up perfectly on Nock. Gonna trade from Crims. Bit 20 on JL. Need to eradicate him. Navi jsou tady prostě dneska lepším týmem a i přes prohrané pistolky to bylo hned znát od samého začátku. Mezitím teda tým Vitality porazil Gamer Legion 13-8, Maus bez problémů zničili tým Nemingu 13-3, mezitím to teda v souboji FaZe vs Clownem by si teda i řekl, že by to mohlo být vyrovnané. Já osobně bych se teda nedivil tomu, kdyby tady moji oblíbenci Clowny tady nakonec i vyhráli. Opak byl ale pravdou a FaZe si i přes příšerný start tady vyhrává naprosto důležité utkání, nejen díky i Frozenovi, který neustále ve všech situacích, prostě ve všech zápasech hraje pravděpodobně i nejlépe tady z celého týmu, ale i díky Reinovi, který i přes tak dlouho tady už hraje, pořád nachází neskutečnou stabilitu. Nicméně máme tady teda ty hlavní zápasy prvního kola, a to Sinners versus Portugalci ze SO a Eklot proti týmu Falcon se Sašou Simplem. A opravdu vám musím říct, že to bylo opravdu něco neuvěřitelného. No a začneme týmem Sinners, který se už netrpělivě rozehrávli, protože se nějakým teda zázrakem duplikovali do mapy Vertigo, který není úplně jejich nejlepší mapa, buďme k sobě upřímní. Mají dokonce tyto speciální čínské drzy, které za mě teda nevypadají úplně nějak jako speciálně. Mají jako hezký čínské prvky vzadu a vepředu, ale asi bych ocenil i nějakou tu větší kreativitu. No nicméně pistolky nám teda začaly naprosto skvěle a hned od prvního kola bylo jako opravdu cítit, že se tady dobře hříšnici přece jenom i připravili. Oh, there's story and only one. Oh no.
První boj tedy nedopadl úplně nejlépe, protože nejenže prohráli první kolo, ale hlavně neměli moc peněz od toho dalšího. Kvůli tomu to tady Portugalci celé takto převracejí a proti Tekům to tady bude opravdu těžké a bude to nejspíš páté kolo. He actually took down the Alper. Or picked up instead. Mutiris goes in towards him. Door line. Time ticking. Deagle into the open. Mutiris goes down. Time is a problem. And they're not taking him out. Shock just needs to stay alive. And there's no more time to win the round. Way into the A bomb site with pistols. And no tak ne. Oskar tady koupil neskutečně hodně moc času. A jediné, co tady prakticky stačilo, bylo, aby tady Shock žil. A hned v příštím kole tu je zase Shock, který je v klači 1v2. Let Mutiris go in first. Let him kind of figure out the positioning. When smoke is in, looks perfect for now. Flashes up. No one's sticking it though. No one on that defuse. It'll cost him. Agile chasing down Shock on the stairs. With that smoke down on the bomb, it's almost like that's... Je se tady čas na straně Sinners, protože štěstíčko přeci jenom přeje vždy těm připraveným. Hříšnice tedy vyhrávají polovinu 5-8, což opravdu vypadá fakt dobře. Nezapomínáme ale na to, že Vertigo je pravděpodobně T-mapa a uvidíme, co se dál teda stane. I přesto jsou tady ale Sinners pořád ti, kteří jsou právě na koni a kádečka všech hráčů mi tedy fakt opravdu dělají radost. Až teda na toho Mikeyho teda no. Doufám teda Mikey, že se ti zítra opravdu fakt lépe zadaří, protože tohle z toho není úplně nejlepší. Z nějakého důvodu tady ale nakonec ta chlapci pouštějí a ze stavu 6-12 se najednou magicky dostáváme do 11-12. A díky bohu ty vole za Oscara, který tady vlastnoruště vyhrává první mapu pro svůj tým. Sinners nevypadají úplně špatně hned v prvním dní. Oscar in with the AWP, looking to close it out, and the AWP in the end will make the difference. The Sinners not looking. 20 seconds as he moves forward. Four bullets in the AK, and Shock will bring him down. V tu samou dobu tady hráli i ti Ekloti, o kterých jsem právě mluvil. Tehle tady čekal samozřejmě těžší soupeř, a to tým Falcons. Falconové za začátku vyhrávali 5-1 a tohle z toho vypadalo jako dobrá čistka. A já upřímně docela i pochyboval, komu teda mám tady nakonec fandit. Je to prostě to samé, jako když se prostě hádá vaše rodina s vaší přítelkyní. Prostě nevíte nakonec, na jaké máte straně být. Ekloti teda nakonec dotáhli stav po první polovině na 6-6 a Ditor tady vypadal fakt opravdu skvěle. Chvíli to tady dokonce i vypadalo, že tohle bude vyhraná hra pro Ekloty, protože se jim podařilo přezít po první polovině hru k sobě. Pravděpodobně by se tak ale stalo, kdyby se tady nestalo právě tento klač. Falconové tady vyhráví naprosto důležité eko, které jim pomohlo naprosto skvěle vrátit finanční situaci. Na jízdy, když tady máte takhle pozitivního Sašu dneska v týmu, tak bude opravdu něco těžké proti takovému Sašovi něco dělat. Nových tady byl ale dneska naprosto skvělý. Nezdá se to jako moc, ale když dáváte takovéto killy v konektoru, tak to kolikrát dokáže vyhrát i celé kolo. Ať už tady ve stavu 11-8 nebo později v prodloužení, do kterého nás Saša dostal tímto opravdu až vtipným momentem. 13 seconds. If he can deny the plant, they could still win this one. Takes the head off, jumps into the bomb site, flying through the air. It's simple to save it for Falcons. Naprosto skvělý moment, který prostě hned připomíná i toho starého Sašu Simpla. To je vlastně to, proč tady vlastně tento zápas přehodávám k přítelkyně versus rodina. Tady se prostě ani nejde vybrat. Prodloužením jsem myslel samozřejmě poslední kolo, ve kterém tady Nubík dělá právě naprosto důležité killy, tím nás samozřejmě posílá do prodloužení, ve kterém Eklot najednou jako kdyby teda vypnuli a nebyli schopni toho teda moc udělat. Je vidět, že Falcons pomohl fakt opravdu moc bootcamp a s dobrou náladou vyhrávají první utkání proti Eklotu 16-13. Celebrations for the Falcons. Výsledky dalších třech zápasů máte u sebe na obrazovce. Sengal, Rebels, zápas, který byl pro nás naprosto nezajímavý. Unity, Bad Boom, kteří naprosto byli teda předvídatelný. A Sinners proti Navi, který tímto právě odstartovali druhé kolo. A kdo by to byl řekl, že bohužel Sinners prohrají. Jail tedy, jak jsem dříve zmiňoval, měl podobné momenty na Bčku, kde prostě naprosto všechny demoloval. A jako buďme upřímní, na takové týmy, jako je Navi, Sinners prostě nejsou ještě připraveni. Četl
jsem totiž ještě před zápasem až moc optimistický zprávy fanoušků Sinners, že to teda nakonec teda Sinners určitě nějak urvou, že se teda stane asi nějaký ten zázrak. Jako jasný, pojďme fandit českým týmům, ale zase trochu s rozumem. Nicméně Ekloti ale na druhou stranu otočí opravdu smutně vypadající stav a za mě to byla asi nejlépe vypadající hra českého týmu za dnešek. Uvidíme, co teda předvedou zítra, protože s největší pravděpodobností je uvidíme zítra soupeři proti Sinners. A nakonec se teda pojďme podívat na ty nejlepší momenty z posledních dvou zápasů. He's winning the head-to-head with Simple comfortably so far. Carrigan as well seems consistently done. Oh, destroys with three. Oh, yeah, he's locked in. Quick one tap onto the head of Madden. Rain. Revolting second. Do you boost? Ooh, you don't. Do you get punished for it? Brokey now having a farm fest. And a third as well. Oh wow, very cheeky. Good nade damage. Frozen's gonna be quick on this. Oh, Simple just looked away. The timing, it favors the Brave. Frozen is exactly that, gets two. Brokey. Oh, hit, huge shot from Magisk. Okay, now the bomb plant and the round. Carrigan has control of the vent side. Ooh, Dupree. Slow. And Simple's got that AWP. You care. Does seem team to care. They're trying to do damage. Bomb's gonna go off. They're gonna be able to buy everything anyway. He's getting aggro. Ahead of the flashes, that smart positioning. Destruction! Sound cues made, bait, Simple quick scope catches Carrigan. There's not going to be much for Rain to do here. Snappy, it doesn't finish him. Snappy is still alive. Simple's missed his shot. They're not defusing. This could still go wrong. This really could still go wrong. Simple gets him off the bomb. And Rain clutches up. Falcon's a catastrophe. And everyone goes down to end it. Yeah, now, pulling out nades. Robs in the lobby. Clean head. Shot from Simple. Oh dear, could go wrong. Magic 2 HP. Simple vulnerable. Frozen in the clutch. Looking to win it out, but the nade is there. Simple with a kit present will secure overtime. And Falcons, another overtime affair. Getting dicey as well. The play. Fleet, a second as well. Still has vision. Brokey hoping to catch him off guard. Now repositions. Forces the fight. Oh! 2-3. He can't hit the last bullet. Win. And the best of threes up next to lock in that major. Falcons, they made him work for it. And it's lucky. Yeah. I really love his name. Do I think Unity could win anything there? No. The re-peak is a bit much. Still want to get that bomb back from middle. Oh, though. Blogis is having his scout round now. Yeah. Oh my god, it's got a bit scary there, Mikey. Oh, that's devastating. And they have. Ooh. No tak jo, dnešek byl teda poměrně dlouhý, jak to tak nějak bývá na majorech. Za mě český týmy teda na tom dneska nejsou úplně špatně a šance na postup aktuálně vnímám větší, než to bylo teda ještě před začátkem samotné kvalifikace. Všechny výsledky máte ještě jednou takhle zpětně na obrazovce. Rozhodně mi napište, co si myslíte o prvním dni RMRka, jaké mají šance české týmy v zítřejším dni. Určitě dejte like, odběr a v nejbližších dnech se vrátíme zpátky na klasický typ videí s webkou a lepším zvukem.